Alena Kluknavská, ekonomicko-správní fakulta Masarykovy univerzity. Ve světě internetu a hromadných sdělovacích prostředků se může jakékoliv tvrzení zdát pravdivým. Fakta jsou relativizována a větší pozornost je věnována subjektivním názorům než objektivním informacím. Tato takzvaně postfaktuální politika se v posledních letech stává stále více součástí politické a společenské reality. Oceněný projekt vyvinul teoretický rámec a metodologický nástroj pro zachycení této relativizace pravdy v komunikaci, kterou politici využívají k diskreditaci veřejných a politických aktérů. Cílem bylo preskúmať politické a vůbec verejné diskurzy ohľadom polarizujících tém, jako je například migrácia, právě v kontexte také zvyšující se relativizácie pravdy a pravdovravnosti té postfaktuální éry. V prvom kroku jsme využili induktívnu kvalitativní analýzu dát, takže jsme hlbkovo rozoberali vlastně ten text, který by mohl souviset s tou postfaktuálnou komunikáciou a snažili jsme se vytvořit schému, akým způsobem by jsme vlastně mohli zachytit tu postfaktuálnu komunikaci, ako vyzerá postfaktuálny výrok. You are fake news. Určite poznáte frázu you are fake news, teda ste falošné správy. Tak toto je jeden z tých príkladov, kedy vlastne dochádza ako keby práve k tomu obviňovaniu z nepravdy, z tej lži, ktorá vlastne stelesňuje ako keby tú postfaktuálnu komunikáciu, alebo je to jedna časť toho postfaktuálneho výroku. Na analýze postfaktické komunikace vědci a vědkyně ukázali způsob, jakým politici zpochybňují pravdomluvnost svých oponentů a vytvářejí vlastní alternativní fakta při komunikaci na sociálních médiích. Ten jeden z takých největších přínosů bylo, že se podarilo zadefinovat obsahové a stylistické prvky, jednotlivé elementy té komunikace, které se vlastně s tou relativizací pravdy spájají. A v druhém kroku jsme vytvorili vlastně metodologický nástroj, pomocou kterého můžeme nielen zachytit ten obsah a ten štýl vlastně té komunikace, ale i vzťahy mezi aktérmi. Toto už byla vlastně ta největší výzva, akým způsobem fenomén, který nie je úplně nový, zachytit koncepčně a akým způsobem ho naozaj rozobrať na drobné a vidieť jednotlivé vzťahy, tie obsahové, štylistické prvky, ktoré sa s ním spájajú. Na základe induktívnej analýzy vznikla kódovací kniha, na ktorou navázala kvantitatívna textová analýza. Řešitelský tým díky nim rozebral přes 1000 politických postů českých politiků ze sociálních sítí a vzniklý materiál analyzoval pomocí speciálního softwaru. Problematiku projektu, metódy a analýzy jsme konzultovali vlastně s mezinárodními špičkovými vědci a vědkyněmi na zahraničních univerzitách. Zároveň výsledky projektu byly publikované v 5 špičkových impaktovaných časopisech, které jsou indexované v databáze Web of Science. Analýza jasně ukázala, že postfaktická komunikace má blízko k populismu i dezinformacím. Vyznačuje se specifickými obsahovými a stylistickými prvky. Projevuje se především nepřátelským antielitářským obviňováním oponentů z vytváření a šíření nepravdivých informací a lží a zaměřením na emocionalitu, negativitu a neslušnost místo upřednostňování faktů a odbornosti. Vo voľnom čase veľmi rada pijem veľmi dobrú kávu a takisto sa prechádzam so svojím synom, prípadne si maľujeme, chodíme a robíme rôzne aktivity, tak napríklad takéto obrázky nakreslil.